Putování pokračuje. Jedem. Indie vzkazuje Gornovi, když ti něco připadá moc pálivé. Ještě koření, páni. My máme pálivé rády. Chce to víc koření. Tak co? Pálí to. Jak dlouho to v tom čili je? 15 minut. Necítím rty. Krk mám jako v ohni. Sakra. Cítím to snad i zadkem. Nová řada seriálu Gordon Ramsay do neznáma. V neděli ve 14 hodin na National Geographic.